Krásný den, vítám vás u sledování našeho pravidelného expresu Hradce Králové a dnes se například podíváme na připravovanou rekonstrukci mateřské školy Sluníčko. Před několika týdny začala revitalizace budovy Gajerových kasáren. Na jejich rekonstrukci naváže úprava ploch uvnitř kavalíru a před kasárnami a vzniknou tak nová náměstí. Gajerovy kasárna v této chvíli rekonstruuje Královéhradecký kraj, s kterým má město dohodu o dalších úpravách. Mezi kavalíry tak vznikne areálový parter. V této chvíli na to máme tuším územní rozhodnutí, které je v právní moci a my potřebujeme dosáhnout stavebního povolení a ujasnit si, jak ty věci v budoucnosti budou vypadat. Náměstí by mělo být dlážděné, opatřené městským mobiliářem, veřejným osvětlením a počítá se i s výsadbou nových stromů. Zároveň bude objízdné pro zásobování. V jeho severní části se navíc obnoví historická studna. Tam vidíme problém v té trafostanici, kterou pan architekt Melík jako autor návrhu nějak pojal. My si dneska myslíme, že je to velice, velice náročné finančně. To znamená, budeme se bavit o tom, jak v rámci zpracování této dokumentace ty věci upravit tak, aby to stálo pokud možno menší částky. V této chvíli děláme v rámci nějaké koordinace s Královéhradeckým krajem, aby jsme mohli nastoupit na parter jako takový. Podle návrhu smlouvy s vítězným projektantem by tak město mohlo požádat o stavební povolení už na podzim příštího roku. Celá akce by měla přijít na zhruba 70 milionů korun. Parkování pod povrchem Velkého náměstí, tak to je téma, které řeší magistrát města Hradec Králové. Rada už odsouhlasila studii, která možnosti parkování prověří. Projekt je neustále v Hořicích, kde se posuzuje podjatost města. No a v současné době, protože se nám nezdá tento projekt příliš průchozí, tak se začínáme zabývat jinými možnostmi a celkem logickou možností je dát parkování pod zem. Takže v současné době se zabýváme tím a pracujeme na tom, bylo-li by reálné udělat podzemní parkoviště pod Velkým náměstím. Bylo by to elegantní řešení, Velké náměstí bychom zbavili aut, bylo by přístupné pro další akce, především akce kulturní, a určitě by to městu prospělo. Nová okna a zateplená fasáda. Tak tyto změny čekají příští rok mateřskou školu Sluníčko v Hradci Králové. Celá rekonstrukce bude rozdělena do tří etap. Celá rekonstrukce je plánovaná na nadcházející 3 roky. V první fázi se oprav dočká hospodářský pavilon, kde se přestaví vnitřní prostory. V plánu je i výměna oken a zateplení fasády. Rada města už schválila zadávací podmínky výběrového řízení na zhotovitele. Jsem rád, že jsem kolegy přesvědčil a rada odhlasovala vlastně peníze a zahájení zakázky na rekonstrukci mateřské školy Sluníčko na první etapu a jsem rád. Doufám, že se nám přihlásí firmy a že konečně rozjedeme tuto rekonstrukci a že budeme dále pokračovat. Předpokládaná cena první etapy je 15 milionů korun. Město plánuje požádat o dotaci. Požádáme si o dotaci z operačního programu Životní prostředí na zateplení a rekuperaci. Doufám, že ta dotace by se mohla pohybovat někde kolem 50%, což je docela pěkné číslo a ty peníze by se nám mohly z velké části vrátit a pak bychom mohli pokračovat i u jiných školek. V nové fasádě hospodářského pavilonu se školka ukáže během listopadu příštího roku. V následujících 2 letech se dočká postupně přeměny celé zařízení. Práce přitom nějak nezasáhnou do běžného provozu. Magistrát chce navíc do budoucna pokračovat v rekonstrukcích dalších mateřinek. A touto zprávou se s vámi rozloučím. Děkuju, že jste se dívali a už za týden se na vás opět těším. Na viděnou.